Další soutěž, budeme v týmech, já budu s Michalem. Co se dá dělat? A Ondřej bude s Freddy. Budeme trefovat taky tamhle do toho kanistru. Takže kdo, jak jste říkal Michale, kdo je hodně líný, musí být šikovný. To je to pravidlo přesně. No. Když se nechce zohýbat záda, krčit kolena, tak se musí naučit dobře střílet, aby si to pozbíral. A začne tým Karel a Michal. Takže Karle. Tak Váco. Jeden. Dobrý výkon. Jeden gól. Tak těžká písemka přešla z Michala na tebe, Freddy. Tak. Puk je na vaší straně. Karel! Opět jsme zvítězili. Dobrý tým nakonec. Děkujeme. Děkujeme. A to je pro dnešní video teda všechno. Samozřejmě zase sledujte naše jiná videa tady s Michalem. Mějte nám odběr a když vás něco zajímá, tak nám napište komentář. A očekávejte teda další video. My se s vámi loučíme a zatím ahoj. Ahoj. Ahoj.